Čau, dneska tady mám pro vás další video. Ty vole, já jsem tak dlouho netočila, co jsem nezjedla, takže ani nevím, jak se to dělá. Ale teďka ho ukáž mi, co jsi jedla. Aha, vlastně. Ale teďka budu točit asi pořád, protože jsem volná jako pták, panebože. No, dneska je úterý a já jedu do Liberce za Káťou, protože zítra jdu na kérku v Liberci. A půjdeme do Vokinu. Dneska půjdeme do Vokinu na oběd a ještě jsme nic nejedli. Já jsem měla teda půlku jabka a mám hlad, protože Kamča sice včera v noci jedla, ale já ne. Ona jedla naše houstičky z náplavky, která byla včera a předevčírem byla naprosto boží. Úplně skvělá, děkuju vám všem, kteří jste mi pomohli. Tobě děkuju Barči, děkuju prostě Verči, děkuju mojí sekře, děkuju prostě mamce, úplně všem. Děkujeme vesmíru. Děkujeme vesmíru, prostě fakt děkuju nejvíc. A děkuju všem, kteří jste tam přišli hlavně a vraceli jste se a bylo to prostě skvělé, děkuju vám, fakt. Nemůžu už to říct ani víckrát, fakt. A teda to bude dnešní den. Půjdeme do Vokinu a pak uvidím. No, takže já jsem už dostala hlad a Kamilka mi tady připravila velkolepou snídani. Chleba s arašidovým máslem. A dostali jsme včera od slečny z Many, tam chodila ve skafandru. Jak už to končila ta náplavka, tak nám dala tady vzoreček. A je to, před chvilkou jsem to ochutnala u Kamči na její video. A je to fakt dobrý, chutná to jako, nevím, Kamča říká, že těsto na palačinky, ale mně to chutná, jak je to vychlazený. To je prostě jak takový nějaký mlíčko mi to přijde. Tak my už jsme ve Vokinu a je to že si tam prostě říkáte, co chcete. A já jsem si tam dala prostě ani nevím co. Jsem si dala tady tohle. Passion fruit a Kamča má banána. Ona to má otevřený, tak to otevřený. Já mám banán s mangem, ježiš, to je dobrý. Já. A to tvoje je lepší. Jo, je. Banán je lepší. Tak tady je Verča. Ahoj, Vero. A tady mám to jídlo. Svůj special styl. Jsem si to otevřela už tu krabičku a mám to jíst jako hůlkama, no to chci vidět. A tamhle někde vzadu, tamhle vidíte Káju. Takže koho to tady máme? Ale i tak jsi krásná. Jsi vždy krásná. Tak co, jak ti to chutná? Je to dobrý, a to hodně sladý. Já jsem v Liberci. Pane bože, to už tady dlouho nebylo, jsem v Liberci. Ale nejsem tady s Ondrou, ale jsem tady. Co? Čus. Je to Káťa Jednorožec. A ona je to vyslavná youtuberka, pane bože. A ona mi připravila skvělý pouštění. Řekni, co jsi mi připravila. Salám. Salám s těstovinama a teďka to vypírám. A chodíme tady po obchodě a nakupujeme teprve na to pouštění. Ale to nevadí, to vůbec nevadí. Hlavně, že mě vůbec pozvala. Já jsem právě na kolejích. Pane bože, já jsem tak dlouho nebyla na kolejích, že to ani není možné. Ty studuješ? Kolik je ti let? Je mi 18. 18, to bych ti nevěřila, občanku prosím. Včera poměš tak občanku v hospodě. Jo? Aha. A neměla jsi zrovna? Měla jsem peněženku sebe na halus. Koupila jsem si tady to Ugo, pomeranč, mrkev, jablko, zázvor, což je prostě moje oblíbená kombinace, to si dělám i doma. Tak jsem si koupila strongbou. A to je šťáva. To je šťáva jablečná. A pak jsem si koupila co? Salám jsem si koupila vegan line. Kaťa tady teďka vaří, jo. Budeme mít špagety s račetou omáčkou. Já jsem profík. My jsme totiž na kolejích a budeme mít takový jídlo, který prostě se hodí podle mě. Ale je to jedno z mých nejoblíbenějších jídel. A ona tady, kupovali jsme speciálně pro tlak kvůli tomu s takovou tou šťopičkou, aby se to dalo otevřít a ona to urvala. Řekni nám o tom něco. Já si myslím, že jsem profik. Jako, nemyslíš? Jo, podařilo se ti to opravdu hezky. Dobré, že? Dobré, že? Hej, to je úplně božsky naservírovaný. Takže tady máme naše špagety. Úplně se na to strašně těším. Děkuju ti. You welcome. A Káťa si dala míň, nebo mi to tak připadá? Já jsem si to dala hnusně, protože to cákalo prostě všude. Nemám nabíjačku. Takže jdeme jíst. Je druhý den a já jsem se rozhodla, že tohle bude dvoudenní vlog, protože včera to bylo fakt hodně zajímavý. Špagety se salámem, houska se salámem. Akorát ten Vokin, ten byl zajímavý. Takže dneska půjdeme do nějaké restaurace. Prej, že? A teď se tady chystá snídaně. Tak můžeš nám prozradit, co je toto?
Co bys řekla, že to je? Vypadá to jako nějaká grcka. To je ta moje kejda, víš? To je specialitka jenom pro tebe. Yummy. Bananas. To je vzkaz pro Kamču. Ahoj Kamču. Podívej, co tady máme. Závidíš, že? Máme rádi rozmačkaný banán. Jo. To já nemůžu jíst nic jiného k snídani, jenom rozmačkaný banán. Prostě. Ne, ona tady ještě vaří. To je další kejda, bude to rýžová kaše. Z rýžových vloček. To je hokus pokus, že? Jo, to je naše poprvé úplně. Ale bude to dobrý. Jo, bude určitě. Bude to ňamka. Ještě tady mám čokoládu. 90%? Jo. Ty vole. To je luxus. Dělo. Já vám chci ukázat, jak má Káťa veganskou minutku. Čekujte to. Úplně byste do toho takovou sloupem. Namočila bych se do toho chleba. To je stará minutka. To je stará minutka. Nevěřím. Chtěla jsem vám ukázat, jaký mi tady Káťa připravila krásný povlečení. Čekujte ten svůdnej pohled. To jen tak nikdo nemá. Tady je hotové dílo. Je to teda rýžová kaše. Jsem na to zvědavá. Že jsem si říkala, že přijde market, tak to bude fajn, ale já se stydím, nedělej to. Já tady natáčím Káťu, jak natáčí. Ten behind the scenes. Teďka jsme v autě na parkovišti. Mimochodem Liberče, máš teda docela drahý parkoviště, teda parkovný. Ještě díky, tímto bych chtěla poděkovat Vojtovi, který mi poradil, kde mám zaparkovat. Vojtovi z Liberce, ne Vojtovi z Dýmařova. Teďka si tady jdu dát sláčů před kerkou, za chvilku jdu na ní. Tady tenhle salám, co jsem měla včera, jej, a nějaký rohlík. Mám tady novýho kameramana. Jsem osobní fotograf a kameraman. My jsme ve studiu. Káťa mi teď dělá společnost. Budu kameraman. Vůbec se mnou nebaví. Kouká jenom na nějaký časopisy a je na mobilu. Čekuj ty nohy. Vypadá jak ze Silent Hill. Jestli někdo znáte Silent Hill, tak prostě to je úplně ona, to je ta sestřička Kevin. Hej, hustý, to je docela velký. Líbí se mi to mega, právě to M-ko. Tam úplně zapadá. Budeš si to sundávat teda? Budeš naked? Budu naked. Já nevím, co tam máme. My tam něco máme. Prej Photoshop. Mě to psali, že přijdou ve dvě. Tak já už to mám hotový, tu kérečku. A teď jdeme se najíst. Prej do nějakého umamu, nebo co vám to ukážu. Hned už tady u toho stojíme. Co je na talíři. Tak já jsem si dala, co jsem si dala? Tady tuhle polívku z bílých fazolí. Teda doufám, že jsem si ji dala. Ne, dala jsem si ji, ale nevíme, jestli je vegan. Takže jestli ji přinesou, tak je. Falafel v arabském chlebu, protože jsem falafel neměla tak 1000 let. Dobrou chuť. To seš teda ty moc dobrá? Dobře. Protože já mám hrozně rád tady ty fazole, takže to je dobré. Jsou pěkný. Jumbo fazole? Dobrou chuť. Tak tady máme ten falafel. A ukaž to, otoč to máš pěkně barevný. To je hustý, to vypadá fakt pěkně. To bude ještě poživat. To vypadá fakt pěkně. Nejlepší střih jsem doma. Je druhý den, jsem neukončila ten včerejší vlog s Káťou, takže teď už jsem doma a je tady záběr na pomerančovou šťávu, kterou jsem si udělala. A vařím si tady miso polívku. Vypadá to jako, kdybych tady vařila nějaký, nevím, jenom nějaký listy zelený, protože já jsem tam dala řasy wakame, mám tam špenát, jak se to jmenuje, hrášek a růžičkovou kapustu. A do toho si dám tady ty soba nudle. A to bude mé večeře, ono už je totiž druhý den večer. Haha. Ahoj, děvíčku, řekni, jak jsi byl smutný, že jsem tady nebyla. Pověz jim to. Dneska je úplně zase další den a já jsem zjistila, že když to stříhám, tak nemám konec tohohle videa a já nesnáším, když je neukončený video, jako když tam někdo napíše promiňte, nemám záběr. Takže podle mě je rozhodně lepší udělat ten záběr úplně jinde. Takže to by bylo teda všechno z dnešního videa a mějte se, čau. Neprestáva ma to baviť. Všade vidia všetko zažiť. Každé dieťa padne na riť. Čo je vo mne, nevieš zabiť.